No, hned je to lepší, ta poslední kvalita. Už jedu na... No. Už jedu na 5 fropsech, vole. Ne, jedu okolo 25. Ty vole. Minus 5. Navíc to nejde. Víc ani nevyžaduj, vole, od toho. Navíc tam nejde nastavit. Bych musel jít na úplně blbou kvalitu a na to se jdu. To vidět je úplně rozesraný, vole. Jsou dva, vole. A nic. Scotty je. Ježiš, to něco říká. Zidane. To je Zidane, vole. Co? Čili nemá náhodou Maga, jen tak mimochodem. Ne, on má toho Huntera. Nebo Huntera, no, to je jedno, to samý. No, to je taky Nick Algida, vole. Ty vole. Já jsem si žil tu kvalitu vyhrál, ale furt se to laguje, tyhle, to je v prdeli. Já mám to pojedu na nejnižší kvalitu, ale já se posral na tebe. Chal by nás dostal na ten fraps, ty vole. Ti já jsem to dělal ty videa na 480 těch, no, jako... Ale. A to jsem to jmenu... Jak dlouho ti trvalo uploadovat toto? Těch 117 vteřinový video asi? Já nevím, já jsem to potom nahrál ještě jednou. Bylo jsem tam jenom 10 frapsů, nebo 15, nebo kolik to bylo. A stačilo to.